A nám se tento rok podařilo dostat do programu něco, co vlastně ani neumíme popsat. Bude 10 hodin, nebo možná už je, tak doufám, že nás tady nikdo z rodičů, kteří tady mají menší děti, nezažalují, ale já si myslím, že si to užijete. Tady je nějaké světlo, poprosím, ať Míša rožne světla, ať si to opravdu vychutnáte se vším všudy. A já už tuto chvíli poprosím na pódiu taneční duo Šuk a Hek. Potlesk pro ně! Příští rok bude ještě horší. Tak, v tuto chvíli poprosím všechny vystupující, všechny oceněné a vlastně vás všechny, kdo se s námi chcete vyfotit, pojďte na pódium, uděláme jednu velikou fotku a potom hurá vedle na raut. No, prvních 20 si jděte na řízek, ostatní už tam ani nechoďte. Tak, prosím, pojďte za námi.